Teď už by to mělo být dobrý. Teď už jsem slyšet. Teď už musím být slyšet. Takže ještě jednou se omlouvám, zdarec líčky. Měl jsem takový hned první technický problém. Já jsem tady si kecal jak idiot a prostě kecal jsem si tady sám pro sebe. Teď už by to mělo být všechno v pořádku a už by to mělo být OK. Ty vole, já jsem si tady hrál se zvukem ještě odpoledne, protože jsem něco zkoušel, tady jsem to jen tak zkoušel zapnout, ale vypínal jsem u toho mikrofon, aby nebyly slyšet děcka. Kdyby náhodou někdo přišel, že by mu přišlo, že na e-mailu, že já streamuju. Takže... takže chybička se vloudila, já se strašně omlouvám tady za ten failík, ale to je jedno. Rozdělili jsme to znovu a všechno, co jsem teď tady vykvákal, samozřejmě neřeknu všechno, protože jsem na to zapomněl, co jsem teď říkal, ale to je jedno. Každopádně vás zdravím a vítám vás opět u tohoto pozdního streamu. Protože vysvětlím následovně teda hned, proč je takhle pozdě. Můj poskytovatel internetu vlastně má takový pravidlo zvláštní, že nesmím streamovat, nesmím stahovat torrenty a do 23. hodiny, od 23. hodiny můžu. Takže vlastně já jsem závislý na tady tom, takže můžu streamovat buď hodinku jenom, anebo od 11 hodin v noci, pak jak dlouho chci. Tak jsem se rozhodl dneska si to udělat trošku jiný, že prostě začneme v 11 a skončíme třeba v 1. Proč ne? Takže uvidíme, jak to půjde, jak se nás to bude bavit, jak to bude bavit vás. Samozřejmě nevčekám, že tady bude kvantum lidí, ale samozřejmě všechno, co teď uvidíte, bude na YouTube. Takže myslím si, že by neměl být problém. Každopádně vidíte, mám zapnutou hru Farming Simulator 15, samozřejmě nemohl jsem vám to udělat, abych první stream nebo první hru, kterou vlastně začnu streamovat, teď bych neudělal Farming, takže jsem to takhle pořešil. V dnešním díle teda, nebo v dnešním streamu nebudeme nějak extra brutálně hrát, ale chci se tak trochu do toho dostat, proto jsem si tady tak nastahoval jsem si takový 3 mapy, které mě tak trošku zaujaly a chci si to projet s váma společně, s tím, že bychom z té mapy, která by se mně líbila nejvíc, samozřejmě i vám, tak bych prostě třeba začal si hodit nějakou menší sérii. Nebude to dlouhá série asi, nebo uvidíme, jak dlouhá to bude série, protože já udělám jedno takovýto kolo a pak mě to přestane bavit. Ta mapa, takže hledám zase další mapu, takže nebudu tady slibovat nějakých 20 sérií nebo 20 dílů, jako bylo třeba v Big Polish Farm, ale kdo ví, třeba mě to bude bavit, radši nebudu slibovat nic. Takže to by byla první část streamu, v druhé části streamu bych rád si zahrál buď World of Tanks, a nebo bychom mohli si cvaknout War Thunder letadýlka, s tím, že bychom si zahráli všichni společně. Co vy na to? Uvidíme, třeba to nějak půjde. Máš nějaké nové mody? Hleďte se, já jsem teď vůbec nesledoval, jenom jsem si stáhl teď mapy Iron Tractor, který budu jezdit teda v tomhletom streamu. Takže zatím jsem teda nějak ty mody nezkoumal. To si chystám až jestli se opravdu teda rozjedeme zase natáčení toho Farming Simulatoru, pak budu hledat nějaký mody. Takže to zatím ještě neřeším, nějaký mody. Uvidím, jaký budou ty vaše reakce na ten War Thunder, anebo ty tanky, ale ty tanky, nevím, no, ty mě moc nejdou, takže tady nechci si tady dělat ostudu, takže neříkám, že ty letadla mi jdou, jo, to taky jako není nějak extra brutální. Dochází mi pivo ještě, že manželka vzhůru, takže mi může zajít. Kde si neusne do té doby. Takže fajn. Co jsem chtěl říct do začátku, no ještě.
toho prkínka, fakt nevím, jako, měl jsem to tady tak pěkně nacvičení a ta první část, kdy vlastně jsem nebyl slyšet, tak jsem to řekl tak pěkně, jo. Ale bohužel teda, teď jsem to nějak pokonil všechno a mě to vyvedlo z míry, takže bohužel, no, nevadí, nedá se ho svítit, nedá se nic dělat, to je prostě úplně teď už jedno. Tak, jinak, mám zde pár map, ježišmarja, on se mi to uložilo, no to nevadí. Tady tu smažeme. Nepotřebujeme vůbec. Tak, tady to je ještě starý save, který jsem hrál ještě před tou pauzou. Jak daleko si v tankách nebo letadlách? Myslíš v War Thunder? Nebo v World of Tanks? takže tanky ve War Thunder. Taky řešení, ale to nevím, no. Jinak já teda vůbec nevím ve War Thunderu, jak jsem s tankama daleko, tam jsem asi na první úrovni, já jsem tam to moc nehrál, jenom tak chvílema. Jinak ve World of Tanks mám pár tanků na 5. úrovni a ty jsem prodal, myslím. A mám jeden tank na 7, to mám ISO, pak mám KV85, KV85, T150 a takovýhle, to jsem nejdál, jako na 7. týru jsem zatím. Takže nic extra, ale myslel jsem, že ten War Thunder, tam se dá snad, jestli se nepletu, udělat taková místnost, kde bychom si mohli zalítat společně. Což by nemuselo být vůbec špatný, třeba 5 proti 5. Tak dáme jedničky, to není problém, jako ve War Thunderu, jako dát jedničky, tam máte už i ty hurikany a takovýhle, takže úplně v pohodě. Takže vůbec není problém dát ve War Thunderu třeba první týry. Fakt nedochází pivu, to je špatný. No, tak podíváme se na ty mapy, ať to nějak moc nezdržujeme, samozřejmě budu odpovídat na vaše otázky, protože třeba jich máte dost. Tak dáme nízkou, protože to nebudeme ani ukládat. Tahle mapa tu vám ukázat bohužel nemůžu, to je hodně raná alfa verze mapy od Coufyho, mám ji tady, ale prostě vám ji neukážu, ani kdybyste se stavili na makovičky, protože toto nemám samozřejmě od Coufyho povolený, takže bohužel vám to nemohu ukázat. Čajka Battle, ano, to by bylo velice zajímavý. Tak, první mapa, kterou se mi hrozně líbí, moc jsem ji teda neprojížděl extrémně, ale ten první pohled jako je fakt fantastická, tu si necháme nakonec, protože to je můj opravdu velký favorit. Bolusovo V6, to je takový spíš na starší traktory a ty nevím, jestli bych sehnal. A je hrozně malinká, takže tu si dáme jako první. A tuto mapu, já se snad ani radši nebudu, nebudu se snad radši ani jako snažit vyslovit tenhle název, ale je to od stejného tvůrce, jako je Big Polish Fan a ta byla fakt hustá. Takže první se podíváme na to Bolusovo V6, jen tak jsem ji zapnul, jestli funguje, načetla, takže jsem to ani nezkoumal. Pak se podíváme na tady tu, Dvalva. Ty vole, ty Maďaři, to je banda, ty vole. No nic, každopádně tady to, jo. A nakonec si dáme tady tu Ends. Tak, jdeme na to Bolusovo, spustíme ji. Ne, ty vole, a spustíme jinou, no tak to je už jedno. Jelikož máme vlastně, já tady přečtu otázku, abyste věděli, proč to. Budeš jezdit spíš s novýma traktorama nebo se starýma? Asi spíš s novýma traktorama, protože těch starých moc není. Jo, ty starý prostě jako opravdu ne to, no. Zetory se dají sehnat, ale nejsou až tak kvalitní jako ty nový traktory. Kaspi, máš Counter-Strike Global Offensive? Ano, mám. Counter-Strike. Včera jsme to hráli s Blokovajem a docela jsme se nasmáli. To bylo dobré. Kde jsi stáhl ty mapy? Všechny mapy, opravdu všechny mapy jsem stáhl na LS novinkách, nic nikde jiného. Kromě té Coufyho mapy to ještě se stáhnout nedá, to mám od něj přímo, takže to vám ani nedám, takže si o to nepište, prosím vás, vy co vlastně jste to nepochopili. Já jsem se netrefil, ono to je hrozně daleko, ty tlačítka od sebe, no, takže prostě bohužel. No. Proč se to načítá tak pozdě? Pomalu teda? To je nějaké divné. Byl by optimalizovaný, ale spustit jde, takže to dobrý.
Tak. Z nějakého důvodu se extrémně laguje tahle mapa, takže tahle mapa první mínus. No ale jo, co jsem to chtěl? Načítovat si prachy, protože nebudeme tady čekat na to, až si vyděláme něco. A ukážu vám traktor, který jsem si dneska stáhnu, protože se mi hrozně líbil. A je to tento klas. Xerion 4500. Co je tady to, ty vole? Nevím, to je jedno. Ale je to nějaká verze 4, 4.1, nevím, kolik přesně. A je fakt fantastický. Stroje stahuju... Jsou kvalitní... Stroje stahuju všechno na LS novinkách. Všechno mám z LS novinek. Vůbec se nevzrušujte, že bych něco stahoval někde z nějakých jiných linků. Prostě všechno jsem stáhnul a ten traktor, který mám, ty vole, tady je toho je, ty vole. Kde seš, ty vado, kde se? Jo, tady je konečně. Tak. Tento traktůrek se mi hrozně líbí. Klas Xerion 4500. Je hrozně hezký, zatím jsem to nezkoumal, co má za funkce, jak to ani nechci řešit, ale hrozně dobře se mi s tím jezdí. Takže bychom si projeli nejdřív tuto mapu asi, ale nebude lepší, když to trošku vzdálím. Tady je docela velký areál zemědělský, takže to vypadá tak jako... Ne česky, ale takový družstva tady byly dřív, že jo? Já ani agrosketche toho moc nemám, když se podíváte vlastně na moje módy. Takže opravdu, co to tady mám, já ani nevím, jo. Tady mám... To jsem snad měl z toho... Co to je tohle, to zdaní, nevím, že tu mám něco takového. What the fuck, jsem tohle vzal? Bože můj. No ale fakt nevím, ty vado, protože já vlastně tady nemám vůbec nic, jo. Jak se jmenuji na Steamu? Já nevím, ty vole, jak se jmenuji na Steamu. Ty mi dáváš hrozně těžké otázky, hele. No ale farmingu nejde, jo jde. Já se jmenuji na Steamu. Ty vole, tady není moje jméno, jo tady. Kaspy asi jenom ne, nebo je Kaspy, já nevím. Nějak tak, já nevím. Ale tady se můžeš podívat, jaký mám logo, no, jako logo na YouTube, takže to se můžeš podívat. Tak fajn, jedem, ať to odsejpá trošku. Ale tahle mapa se úplně nějak brutálně laguje, ty vado. 15 FPS, no tak tohle mapu ne teda. Počkej, já prodám stroje. Ale tady to už... Tady to bude asi nějak blbě optimalizovaný teda, ale jako... Prodat. Protože jako takhle se mi nalagovala mapa hodně dlouho. A ono možná je to tím natáčením taky, ale nevím. Já jsem, když jsem ji zkoušel se dneska zahrát, jako jen tak pustit, tak mi to jelo na nějakých 45 FPS, takže nevím, kde jsem udělal chybu. Tak, ale to je docela škoda, protože tady to byl druhý můj favorit. Ty krása, počkej, já se podívám jinam. To jo, takže na farmě bychom nesměli jezdit, ale tohle je brutální teda. Mapa vypadá dobře, je to taková ta maďarská, no, tak jako to, ale... To je rachot teda, jako takovýhle FPS se neměl u žádný hry, ty vole snad. Počkej, jak se to otvírá tady to? Světla, bla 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 bla, jak smělem... Ty vole, jak to se mi dá otevřít? Really? Nastoupit, ty vole, jak to otevřu tohle? Jak mi to fungovalo všechno? Tahle mapa to jak se pokazila. Tak to prorazíme. Přesto spouštím FPS. Přes F2, ale musíš mít zaplý Developers mod, nebo něco takovýhle, tam já nevím. Já jsem přeinstaloval trošku mody a já jsem tam asi nedal ten. Kurva jeď. Jestli to mě pustit ven. Očkem? Bčkem? Nic.
Tak nic no. Ty vole, tak to jsme se daleko nedostali teda jako. Mě nechtějí pustit z brány, tak to je dobrý fail, ty vole, já. Pomoc! Já jsem za branou. No, ty krásy, zkusíme vidět ty nudy. Třeba to bude někde díra v plotě. No ty vole, asi půjdeme na ty letadla. Zajímavý je, že když jsem to tady zkoušel před chvílí, tak jak jsem psal do chatu, že jsem to testoval, tak mi to normálně fungovalo a teď mi to nefunguje, takže někde se stala chyba. Někde chyba v Matrixu, zřejmě. Dobře. Aha, teď mi tady píše, že tahle mapa byla dosti náchylná na trigger, tak to bude asi ten problém. Ty lagy, ale to je extrémní, ty vodo. Tak kdybych to hrál na 486. Tak teď? Otevřeš se. Nic. Ty vole, triggery. Kde jsou triggery? Tady, na ty dveře. Ty vole, kde jsou nějaký triggery? Jo, hele, tady u toho přímo. Počkej, musím vylízt. F1. No ty vole, ale ty s tom triggeru jsem. No hele, tak tahle mapa jako dobrý, ale vypadá krásně, ale nehratelná. Já vím, že jsem vylejzal a normálně jsem toto. Ale bohužel teda no. Tak nic. Víte co, prdíme na tuhle mapu, končit hru. Já nevím, kašlu, já se s tím prdět nebudu. Jelikož se seká, takže nemá cenu to nějak řešit. Nevíš, proč mi nejde na Farmingu 13 připojit na server? Hele, máš určitě originál verzi? Farmingu? To je dost podstatný problém. Tak teď dáme to bolusovo, tam to snad půjde, ty vole. Doufám, že jsem si nesmazal nějaký ten mod na to otvírání vrat, teda to by bylo dobrý, teda. Přesto natáčíš a streamuješ přes Open Broadcaster OBS, zkrátka si do Google a určitě to najdeš. Chceš skin? Na co chci skin? Jo, už to je? To bylo taky rychlý. Nevím, na co chci skin. Vystup a to jsem dělal. Tak, už jsme tu. Teď mi to půjde. No to nejde ani tady? Aha, to možná není brána, vole. Jo, aha, to já musím... Jo, je to brána. To mě ho vyndej. Počká. Tady trigger je. O. B. Nic. Tak hele, já mám asi něco špatně. Já mám něco špatně v těch. To je jedno. Tahle mapa je tak malá, když se na to podíváte, tahle mapa je tak malinkatá, že vlastně vůbec nepřipadá v úvahu jí hrát s nějakýma strojma jako je ten Xerion, jo. Prostě to je blbost. Hop. To by se spravilo, tam se nainstaluje jenom nějaký mod, ale... No. To mě teda pojď. No, to je jedno. Takže tahle mapa je velice pěkná, jako většinou těch polských map bývá, ale opravdu to tady není na nějakou velkou techniku. Takže... Počkej, tam někdo... Mapdoor trigger. Stáhni jiný mapdoor trigger, jo. Asi máš pravdu. Asi jo, ale v Nume mi to fungovalo, když jsem to otvíral, ty vado. Když jsem to zkoušel, dneska jsem zkoušel tu maďarskou mapu, jsem zkoušel, a mi to fungovalo, ty vado, to já nevím, co jsem udělal špatně, zase jsem něco dodrbal. No nic, každopádně, ty vole. Jinak, až se budete někdo ptát, proč tady jakoby lítám a takhle, tak to je vlastně Playerové kamera 2, nebo něco takového. Takže to je to lítání a kolečkem nahoru, nebo kolečkem k sobě vlastně lítáte a když máš na to kolečko, tak
přistanete hned. Takže super. Jinak, Viktore, určitě zkusím stáhnout ten Mapdoor Trigger, bude to snad dobrý. Zahrajeme si někdy spolu CSGO, hele, jako jestli mi chcete dát na prdel, tak jako samozřejmě můžeme si někdy zahrát CSGO. Proč kurník ne, ale já to fakt failím jako prase. Tuhle mapu proběhneme jenom, protože to nemá cenu ani kupovat nějaký stroj, to je minimapa, ale je hrozně hezká, jako taková, víte co, na takový Zetor prostě, jo, Zetory a to se mi možná je líbilo, jo, sice jsou to hranatý pole, ale jo, nikam nemusíte daleko jezdit, jo, prostě žádný stresy, prostě takový single player, takový pěkný zahrání v klidu, myslím si, že je opravdu pěkná. A až si mi povede třeba stáhnout nějaký pěkný Zetory, tak možná, že bych do téhle mapy šel. Protože opravdu se mi líbí a já ty malé mapy mám docela rád, protože nemusíte nikam daleko cestovat, něco malého zapřáhnete, neděláte to ty do 2 hodiny. Jo, za půl hodinky máte hotovo, takže úplně ideální třeba i na videa, takže myslím si, že by to bylo úplně super. Já tu novější verzi toho asi Mapdoor Triggeru myslí, stáhnu na oficiálních stránkách, no určitě na to kouknu. Budeš na Twitchi streamovat častějiš? Určitě asi jo, protože ten Twitch je takový pohodlný, já tady zapnu OBS, tam tady streamovat, nebo jak se jmenuje to tlačítko a už to jede, jo. Nemusím nic nastavovat jako na YouTubeku, takže to takový vyhoduje, takový pohodlnější. Jo, a ono je to teď poslední dobu dosti oblíbený u těch YouTuberů, takže to je celkem jedno. A hlavně tady pak dám jedno tlačítko, kliknu a hned se mi vlastně to uploadne samo na YouTube, takže není taky žádný problém v tom, jo. Žádnou hudbu tady zatím pouštět nebudu, takže bych neměl mít ani problémy s autorskými právy, takže to taky není, tak mě to nějak netankuje. Ale tady se asi sázejí stromy. Tady to bude přímo pro stromy. To taky se dá. Ale jako nevypadá to špatně, já nevím, jak se líbí vám třeba tahle ta mapa, ale hele, já teď potvrdím každou žádost o přátelství, když tam bude, hele, ale tady třeba nevidím teď momentálně, takže já nevím, jestli můžu ji teď vidět v tuhle chvíli, ale asi ne, asi ji uvidím, až budu přímo ve hře, teda tam na streamu. Tak, dáš třeba ještě někdy Farming 13 s fanouškama? Hele, já už ani Farming 13 asi nemám, člověče, já jsem ho smazal, takže ani nevím. Ale já bych asi to hře viděl tak, takže takhle bychom si mohli někdy společně zahrát, ale asi to zahrajeme na nějaký tý... Jo, takhle. Jo, už tě chápu. Nedám mi tě, už tě chápu. Tu s fanouškama bych dal asi normálně základní hru, tam bychom asi nehrotili žádný módy, prostě, tam bych prostě nacvakal, já bych tam jenom bych si dal nějaký save prostě a tam bychom si zahráli společně. Hele, placatý krávy? Ne, nejsou placatý, to já už jsem myslel, že jsou placatý. Podívej, ty vole, má i obojky, ty vole, nějaký, to má jak náš pes, ty vado. Hezký, ne, ty tady zazděli do země, ne, ty krávy jakože ležejí. No, jako je dobrý nápad, no, proč ne, sakra. Fantazii se mezi nekladou, samozřejmě. Jo, taková mapička pro Zetory, úplně si myslím perfektní a ideální. Co je tohleto? Siláční žába. Ty krása, to mě potěbat. Pardon, se omlouvám. Vy jste fakt měli práci 60 stupňů, ale to je nějaký člověček, který viděl mou fotku na Facebooku, ano, měli jsme v práci 60 stupňů. Bohužel je to tam takhle, tam když je 25 venku, třeba taková ta normální teplota, taková ta pohodová teplota, tak my jsme měli v práci, máme kolem 45, u pecí tak kolem 50, no. Tam prostě, tam nevydržel, ty pece mají 800 stupňů a jsou otevřený, že jo, a máme jich tam 50 v té slévárně, takže tam je jako rachot, no. Takže... Jinak já pracuji v údržbě samozřejmě, takže nejsem vystavený, dřív jsem dělal slévače, takže dřív jsem vlastně byl vystavený tomuhle žáru úplně extrémně, jo, ale tak teď naštěstí už jako třeba si můžu vorazit, ale když pak opravujete robota, tak
ty pece jdou přímo na vás, jo, takže to máme ještě horší třeba občas než ty slévači, ale není to po každý, takže občas je veselo, no. A co jsem se osvěžit lahváčem. Je to v prdeli, hoši. Mám veliký problém, manželka mi usla a nemáme kdo dojít pro pivo. To je síla. To je fakt špatný tohle. Když vám manželka usne, tak to není dobré. No nic, já si myslím, že tahle mapa je akorát, to jsme viděli teda. Podíváme se. Jo, už se mi tady objevují nějaký ty seznamy přátel, takže OK, už já si vás tam pak přidám. Jinak doufám, že nebudete nějak spamovat, prostě já zapnu hru a pár lidí jsem si takhle smazal, protože mi dost psalo lidí, že abych jako s nima zahrál hned a tady to, prostě já hraju převážně třeba s Mokvajem a jeho bráchou. Farming si zahraju s Petrem, se Speedmaxem, jo, s Toufem a takhle, ale jak jako moc jako, protože kdybych si zahrál s někým, tak musím hrát s každým a to už bych se z toho asi takže tohle nevyhledávám, takže se omlouvám, že si s váma třeba nezahraju, ale prostě se to nedá tak trošku stíhat, ale podívám se teďko na tu, co je? Jo, podívám se na tu jinou mapu, na tu poslední, na tu, která se mi líbí nejvíc, pro ty nový stroje, jo, takže uvidíme, jak se bude líbit vám. Hlavně teďko nekliknu na ten sample mod map, to by mě tam někdo zabil asi. Budou zas někdy tanšíky budou určitě. Až se mi povede nějaká bitva, že za měsíc se mi to nepovedlo ani jednou. Jo, je to... Můj skill v tankách je prostě tragický, já tam dělám hrozný chyby. Já vám to pak ukážu jednou, ale to bude... Je to prostě... Já jsem prostě trotl na tyhle ty věci, no. Já hrozně panikařím. Já u těch tanků jsem hrozně zbrklej, prostě nepočkám si, já vidím tank a prostě... Tak když bejk tyva do toho, vidí červený ten hadr a prostě jde po něm tyva a prostě vyjedu a se smolí mě dalších 5 tanků, takže já jsem prostě blbec na tohle hrozný. Takže... Jo, dám ti nějaké skiny do CSGO, hele, já nevím, jako vůbec, jako, já jsem si včera CSGO jsem si zapnul, ten Counter-Strike jsem zapnul včera, s Mokovem jsme to zkusili, tak z prdele, dostali jsme nasypáno celkem solidně. A jako, já tam nakupuju F3, to je ten autobuy jako nákup, takže, takže to bylo jako taky vtipný, no, docela. Moment, já si tady koupím traktor teda, protože ta se mi prostě líbí, já si nemůžu pomoct. Nemáš dostatek peněz. Není problém. Kein problém. Kdyby to takhle šlo i ve skutečnosti. Tak, výborně. Teď si tam jenom ho přehodím na farmu, protože tam má ještě obchod zavřený, takže asi jsem bez šance. Jo, počkej. Tak. Reset vozidla, yes. OK. Tak pojď. Ho. Tyhle pacičky se mi hrozně líbí. Je to hezký. Budeš někdy vlogovat? Já vlogovat? Bože, a čím bych vlogoval asi tak? Na mobil? Na můj starý telefon? Nebo kameru? Na kameru nemám penízky, protože... Bohužel no. Takže vlogovat neplánuju rozhodně, takže bohužel vlogovat zatím to strníte se to. Ale... Kdybych jednou ušetřil na nějakou kameru, tak protože teď poslední dobou hodně mám zase chuť začít modelařit. Ano, modelařit je plastikový modelaření. Tak bych spíš jakoby začal, kdybych měl kameru, tak bych chtěl udělat takovej jakoby tutoriál vlastně začínajícího modeláře. S tím, že bych si začal jako dělat dílnu, mám ve sklepě už místo na to připravený. Natočil bych prostě celý ten postup, jak bych si dělal tu dílnu a prostě
prostě bych natočil vlastně to a pak bych natáčel vlastně výrobu těch modelů a takhle, jo. Takže dělám tanky, jinak řečeno bojovou techniku v měříku jednotku 35, takže něco málo mám. Kdo je na Facebooku, tak jste mohli vidět, že jsem něco i tam dával. Tak, toto je mapa. Já jenom takhle podívám, protože tady ty ceduly mě zajímají. To je jako místo asi těch telefon. Počkat. Jo, fakt že jo, tyva, tady u toho je vlastně nákup. Pecka, tyva, to je hustý. Jinak podívám se na to z vrchu, na tuhle mapu. Vidíte, že tahle mapa není taky nějak brutálně extra velká, ale není ani malá, takže tahle je pro velký stroje. Si myslím moc hezká. Malá farma teda, nevím kam budeme dávat stroje, ale... někam to cvaknout. Tak. A tady to je takový ten můj... To je takový můj horký favorit, abych řekl pravdu, jo. Protože opravdu se mi líbí ty detaily. Ty detaily propracovaný. A myslím, že jsem slyšel o téhle mapě od Speedmaxe, myslím, že o tom mluvil na Facebooku, když tam dával nějaký fotky z téhle mapy, tak se na to lidi snad hodně ptali, tak on tam napsal tuhle mapu, jak jsem se na ní podíval a teda musím říct, že je opravdu hezká teda. Ty vodo, si tady čtu a nevidím, nekoukám na cestu. Budeš vyrábět mapy na Farming 15? Hele, s tátou máme něco připraveného, protože já to nedělám sám teda. Já tátovi vždycky otexturuji nějakou budovu a táta teďka má vytvořený úplně brutální, neřekl bych statek, prostě to je družstvo jak prase, úplně výborný. Teď má udělaný silový modelování, teď tam někoho potřebuji, kdo by to otexturoval teda, jenom. Já na to nemám teď momentálně čas, doufám, že v zimě teda, ale nevím. Projdeme si to teď takhle rychlovkou jenom tak v kabině a pak budeme pokračovat dál normálka. Tak a hodláme v zimě něco vymyslet, no, nějakou mapu. Pokud půjde teda. Pokud se nabídí toto. Takže to je k těm mapám. Originální mapy, pardon, já teď čtu komentáře, na které něco, jestli jsem nezapomněl. Jinak tady to má docela zajímavý ten. Tady můžete si stáhnout tu ruletu, to je fajn. Tady si můžete zapnout klimošku. Tady klimošku a tady rádio. Mám zaplý rádio a mám 18 stupňů tady, jo. Kdyby to fungovalo s monitoru, by mi foukal studený vzduch v těch vedrech, tak by to velice spokojený, bohužel to tak není. A jinak jako já nevím, co to má ještě za funkce. To prkínka. Zastavíme a podívám se, co ten traktor má vůbec za funkce, ani nevím. Co to má? Menu? Podívej se. Ty vole, a funguje to. Hezky, ty vole. Tak to je racho docela. To ani nevím, že funguje takhle. Pěkný. Co je toto? To naplnění doufám, že funguje. Musí otevřít dveře. To otevřít. To je pěkný. Tenhle traktor se mi hodně líbí. Takhle kdyby to dělali kluci z Agroskeče. Ty krása, fakt pěkný, ty vole. To dělali určitě naši nějaký, protože naši jsou takový hračičky, ty vole. To určitě dělal nějaký Čecháček, to jsou hračičky, to si nějak. No to nevadí, co resetuju vždycky. Tady píše někdo, bacha na toho case, pokaže, když ho zapnu, tak je na jiném místě, než kde jsem ho zaparkoval. Jsou nějaké tanky, letadla půl na půl. Ale já ty tanky vůbec teďko nehrál, takže já vůbec nevím ani, jak teďko pořádně funguje. My jsme teďko s Makovajem třeba zapli nedávno. Ty letadla jsme zapli a hráli jsme 2 dny vlastně jenom. Byla to teda docela sranda. Naše faily. Byla tady stopka, veď? No, že tu hraju sám. Já si myslím, že jako pěkná mapa, ne? Co vy na to? Já si myslím, že tahle mapa opravdu by se stála za nějaký natočení. A za zahrání minimálně, takže jako... Tady to je můj horký favorit, tady teďkon to, ale kdybych šel Zetory, tak bych asi šel do tý Bousovo, protože sám hrát Zetory, protože tam nemůžete mrsknout nějaký pořádný nářadí za ty traktory. Dobrý, tak už teďkon víme, že Kasperu nejde
zatáčet moc. To je v pořádku. To je normální. Šel. Ne. Zpátky. Tak si to zkusit. Pojď. Ty fakt, to je bomba. Tak je odpružený ten. Fakt moc hezký mod teda, jako tohle se musím nechat, tenhle tady to dělal, ten si s tím vyhrál teda. A tady v těch uličkách bude docela velká legrace jezdit s nějakýma těma velkýma věcma za sebou. Tak, jak se jmenuje ta mapa? Bude to tady někde vidět. Ičko? Ants. N-N-S. Když si dáš do vyhledávače to Ants, tak to určitě mělo být v pohodě. Ants Gebirne. Nebo tak nějak, asi jo. Ants am Gebirge. V2. Tak. Tutni, zkus, uvidíš. No, krás, to mě hrozně baví v tom farmingu, nebo i v jiných hrách třeba to prostě jezdit takhle pomalu a když opravdu je to v nějakém tom terénu a jak koukáte pak po těch kolech a když ty kola pracujou, tak to je úplně paráda, když pracuje to okružení těch kol, to je vynikající, to mě hrozně baví. Zkusím na to najet na tím bokem. No podívejte, to je rachot tohle prostě. To je prostě pecka, tohle miluju. Tohle je náhez, ty vole. Hrozně se těším, až kluci dodělají toho Massey Fergusona z Agrosketche, protože to je, já co jsem viděl fotky, to je bomba, to je paráda. Tak, jinak tenhle ten by měl jezdit kolem 50 sám. Takže to ohulíme, jo, přesně pádě. Tož není špatný. Co to tady je, tyjo, nějaká pila? Ale mají ten zákaz věc, tak to nemůže. A tudy můžeme. Krása. Taky máte třeba problém, že když jedete myší, třeba hrozně se mi dostává u toho War Thunderu. Jedu myší, sakra palety, ty vole, mi radši dali, ty, abych věděl, co s nima, tady na zahrádce. Tak jedu a nestačí mi stůl, jo, třeba, nebo se zaseknu o klávesnici třeba, tak to je pěkně na pytel. To dělal Smetty, toho case? No, jako jestli to, tak to je fakt pecka. Máš i JCB, jo, JCB DLC nemám, já si ty DLCčka nekupuju, protože to mně přijde úplně stupidní. Nevíš, proč mi nejde připojit joystick? Nevím, proč mi nejde připojit joystick. Prosím vás, lidičky, Kaspi, ty budíky v tom caseu jsou libový, umíš ty budíky taky do traktoru udělat? Já je neumím, protože já nejsem modder. Prosím vás, já jsem se pokoušel udělat ten Zetor. Dřív nebo později určitě ta otázka přijde, ten Zetor není hotový, ale plánuju to dodělat. V zimě někde, až bude trošku času, tak ten Zetor chci udělat. Tak k tomuhle. A ty budíky, to je už in-game, který dělají úplně jiný lidičky. Třeba vím o človíčku, který to umí. Petrman. Ale nemůžu ho jmenovat. Petrman to je. Takže napište jemu, on bude rád. Ne, samozřejmě mu nepište, prosím vás, jak mě zabije. Co jako je tady, jako? Nevíte, co je tady? Jako tady rozhodně neprojedu s tím tou krávou. Ohromnou. No kde to sakra jsem? Já jsem tady někomu vyjel na zahradu. Rychle pryč, nebo na mě přijde sedlák nějaký, nebo ten hajnej, to je nějaká hájovna možná. Tady bude mít kulobetný jízdu na jeliny. Tak nic, to se vrátíme. Pardon, už je to pryč. Nemá dřevo na zimu, dobrý. To bych chtěl štípat teda. To jsou běžný dní, jednou mi na stole zavázela peněženka, tak jsem zkazil bitvu. No,
Já vlastně vždycky, já jsem vlastně úplně výborný hráč, jako jo, těch jako her, jako tanky a War Thunder, prostě to je prostě, já jsem úplně jeden z nejlepších hráčů, který to hrajou, ale prostě vždycky mi něco překáží, jo. Třeba čár na stole, jo, nebo prostě něco takového, jo, prostě co mi zastaví myš třeba, nebo sirka na stole a takhle, no, prostě oni mi zakopne myš a prostě já to zkazím, jo, takže vlastně já za to vlastně vůbec nemůžu, že jsem taková lama. Sakra, Peťa mě slyšel, to je špatný. To je špatný. Ten zetor, který děláš, bude ke stažení free. Jestli ho někdo hodí do hry, tak určitě. Já ho do hry nehodím, protože já to neumím. Takže teďko někam jedu, vůbec nevím kam. Stop. Česko spěch dáš někdy Huntera. Huntera někdy možná dám, ale nevím, prostě to zatím to neplánuju, protože už tam nemám ty licence, takže to je špatný. Ty, a co to sviští, kurma? To je vyrychlečíme auto. Jinak vemte si to, že vlastně Agrosketch, kluci z Agrosketch dělají všechno free, takže jako všechno budete mít ke stažení, co dělají, takže sledujte jejich stránky, kdo to neví, tak na Facebooku se podívejte na můj Facebook, tam je ve sdílení určitě, takže tam se k ním připojte, a určitě. Petr nám to dá do hry. Peťa to umí dát do hry, on to musí naučit. Takže já prostě teďko na ty traktory vůbec prostě na to. Co to tady je, ty vole, tady jsi jezdil rally? Ty krás, tady pičeli to sobákem, bude jako. Za blátivého počasí. Tady dokonce padají kameny údajně. Ty vole, tak to je hustý. To je fakt pěkný, ale. Hej, ta mapa je fakt dobrá, tyhle. Ta mapa je fakt dobrá a zatím je teda, musím říct, musíte uznat, že tahle mapa je z nich těch vlastně třech, co jsem tady ukazoval nejlepší. To si musím, tady ten výjezd, ten si musím vyjet. Pěkně pomaličku a z kabiny. Jo, to je dobré. Tady to mám rád. Tady to na té hře, na tom farmingu miluji úplně nejvíc, je pomaličku. Prostě a tohle prostě, to je úplně zbožňuji tohleto. A tady si myslím, že těch míst takovýhle bude hodně a to je paráda. Kurně, jak to vede. Paráda, jak dlouho už jdem? 3/4 hodiny, to je super. Myslím, že je čas to ukončit a myslím, že mám favorita horkýho. Tady se sesypu určitě. Paráda. Je úplně úžasná cesta na pole, ty vole. Tohle bych si hned koupil. No, tak to je pěkný, to se mi hrozně líbí, takže fajn. Výborný. Takže lidičky, já si myslím, že tato mapa úplně bude asi úplně dál, je ten lesík, tyjo, ten je dobrý. Takže tahle mapa bude asi takový můj favorit, který bych chtěl, jestli nevím, poradíte teda nějakou lepší mapu. Nevím teda. Já si myslím, že tahle bude úplně stačit perfektně. Voda. Fuj, voda. Takže nyní, jestli budete souhlasit, tak bychom si farmíku končili s tím, že já si vlastně do příště, buď do streamu, anebo do YouTube nějakýho, připravím nějaký ty módy a rozjel bych vlastně tuhle sérii, blbej pohled teda, se omlouvám teda, abyste čučeli tady na schory. Takže já bych to udělal tak, tak bych to,
Tak bych to teď ukončil a hodíme ten War Thunder. Jestli bude chtít Mokvaj na Skype, nebo nebude chtít, že bychom se tam dohodli, že bychom udělali nějakou místnost, kam byste se třeba mohli připojit a mohli bychom si dát takovou společnou bitvu. Já to ani nebudu ukončovat, ten stream. Jo. Ale Mokvaj mě sleduje, takže určitě Mokvaj je vlastně tady moderátor, takže i já se jenom to omlouvám za ty zvuky. Takže já uklízím volant teď momentálně. A dáme buď tanky, a nebo dáme, a nebo můžu dát ještě lodě, no, ale nevím. Jinak ohledně těch tanků, ono to ani nejde. Mokvaj píše. Jo, můžeme dát klidně Skype. Takže ohledně těch tanků, ono já nemám odehráno ještě ani 1000 bitev, že jo, na těch tankách, jo. Takže furt v tom pohledu vlastně těch tanků se naprostá lama. Takže, Speedmax je tu. Takže ono prostě, a je pravda, že mám pak dny, kdy prostě nemůžu dát nic. Jo, to je někdy prostě úplně šílená tragédie, ale to asi všichni znáte, prostě kdo hraje World of Tanks, tak prostě jsou tam dny, prostě kdy prostě, nebudem to radši komentovat, protože to jsou dny, kdybych rozsekal počítač. Ale dobrý, no. Tak, vypneme farmingy a dáme ten War Thunder. Takhle, takže teďko bude černá obrazovka, vydržte chviličku. A hned tam dáme ten War Thunder. Jo, počkat, ale kde ho mám? To není žádná sranda. Tak. Vydržte chviličku, už se na to maká. Dobrou noc, Radegast, no, dobrou noc. Tak, teď se zapl War Thunder. Kurňa, kde je? Proč tu nevidím War Thunder? Tak, moment. Tak získám odměnu za nějakou. Já nemůžu spustit teď ten. Počkej, Mokva něco píše, momentíček. Já se omlouvám za tu černou obrazovku teď momentálně. S tím knihovna. Co se děje s ní? Jo, kde to najdu asi. Já už ji mám jako, ale já nemůžu najít... Tady je problém, že já nevidím... Já nevidím vlastně na Steamu... No nic, tak zkusíme War Thunder jinak. Teď by to mělo být vidět. Myš, klávesnice, co to blbne. Já mám...
To je divný. Já budu muset zastavit stream, abych mohl vám ukázat War Thunder, to je divný trošku. Ale on byl s tím War Thunderem docela problém dřív, no. Takže to je hodně divný. Protože teď to mám třeba na War Thunder nastavený. A prostě to nejde. Tak War Thunder dáme, asi dáme tanky. Moment. A dřív by to normálně fungovalo. No asi furt myslíš, že to nemám zapnutý ten War Thunder. Takže se omlouvám, ale budu muset asi dát něco jiného. Já mám normálně War Thunder zapnutý, ale prostě Open Broadcaster to nebere prostě. Musíš streamovat z okna, tak moment, zkusím. Zkusím streamovat z okna. Dobrá rada. Nabídka. A teď jde o to, jestli to půjde tady ještě, nevím. Stavení hry. Grafika. Celoobrazový režim v okně. Zkusíme takhle. Ale normálně natáčet mi to funguje, jako no. Natáčet normálně jde. Tady. Ha, že by? Že byste už něco viděli? Tak ty vydržím. Mělo by to jít? Mělo by to jít? Mělo by to jít? Ty neříkej, že to nefunguje. Já už to normálně na Open Broadcasteru vidím. To má takový delay. Já už to funguje! Dobrý, super. Ha. Dobrý, tak já zavolám Makvajovi, nebo Makvaj zavolej mě, to je jedno, úplně. Ještě jenom tady něco přesunu. Ale mě normálně natáčení mi normálně funguje. To je divný. Spolu budete vidět, jak je tady u toho rageujeme slušně. Tak, výborně. Už je to vidět. Výborně, paráda. Super. Tak fajn, tak helejte se, já teďka nevím, co teda dáme, ale můžeme vlastně dát cokoliv, mně to je celkem jedno. Jak tady vidíte, já nejčastěji lítám vlastně za za britský letadla a mám to v tankách, ne? to se může stát jenom fakt mě, tady to. Sada 1. To se fakt může stát jenom mě. A v tankách, ty vado, já nevím, no. Jo, v tankách mám tady ty letadla. A u Sovětů, proč tady mám to nasady a tady u toho mám to tanky letadla? Rozdělený pěkně. Nevím. Každopádně nevadí, já si teda vezmu asi ty Brity. Tak a teďko, co ty tam Makvaj, dáme to? Dáme Skype nebo nedáme Skype? Aspoň zase tady nekecám sám jenom. Jo, tak jo. Takže já volám Makvajovi. Nazdar! Hele, dáme teda nějaký ty bitvy s nima, s lidma, nebo? Určitě můžem. A ty to umíš udělat? Nevím. Ale když tak zkus...
Zkus pozvat i když tak Velera, jestli můžeš. Na Skype? Jo, Tak počkej, tak se mohu zavolat vám obou. to je tak, že tanky budou zítra. Můžou, to nevadí. Počkej, já ho nemůžu najít, kontakty. A je tu vůbec, jo, je tu. Už je tam. Já přijdu na záchod. Ale to pivo by dělá divy. Takže taky budou zítra, takže taky budou třeba i zítra, to je jedno. Hele, ty si, jak tady to dáme chviličku, už jenom třeba hodinku. Dáš what? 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 Dám zítra, možná. Nevím. Jako lidi mají prázdniny, takže jako můžeme zítra dát zase. Dej vlastní bitvy. Jo, no už jsem to tam našel. Když si rozklikneš pod tím Vartandrem, tak to máš tam máš. No, já to mám rozkliklý, no. To mám rozkliklý celou dobu. A pak vlevo dole je vytvořit bitvu. Jo, a můžou se na to lidi pak připojovat sami, ne? Asi. Tak to netuším. Zarec. Čau! Čus. Dej vlastní bitvy, tak tak... Založíš to teda? Zkusíš? Nebo to mám zkusit já? Radši ty máš asi lepší, určitě lepší net. Tak já vytvořím hru tady nějakou. Tak krása. Nálet, budeme lítat a budeme vzdušnou nadvládu. Já nevím teda, jestli mám dát jako nálet, jako co je nejlepší jako mod, no. A nebo souboje, 4v4, 8v8 Británie. Zkus. To dáme start. Realistický dáme, ať nějaká brdel. Ne, nebudeme dráždit kobru bosou nohou. To by nemuselo dobře dopadnout. Tak, heslo dáme hovno. Ať se to nemá, to. Vybrat servy EU, jakákoliv země, bla bla bla. Počet hráčů 32, když to bude 8v8. No, dobře no. Zahrnout boty. Boty asi ne, viď? No, asi ne. Rotace myslí taky ne. Nasazení zapnuto, nevím, co to je nasazení. Profil zakázat nasazení hráčského stroje po smrti. Zapnuto. Nevím, ale dáme to použít, když tak to. Takže lidičky, kdo bude chtít, počkat, já nějak pojmenuju. Tady vidíte moje jméno, tak podle toho se snad dokážete připojit ke mně, k nám. No. To bude sranda. Dejte to jako nějaké jednoduché heslo jen pro stream. Já si myslím, že hovno je docela jednoduché heslo. Počkej, to mám hledat jako vlastní bitvy. A nemůžeš tam nějak pozvat nebo něco takového? Já Jako, ne- aspoň nás? Ale asi, no. Hele, tak podle toho ne, bys to měl najít. Podle mě. Je pomlčka Kaspy. Hledám. Já nevím, jestli to jde, jestli jde, tak to je Já špatně. tady No. seš. Jo, dá se to najít? Heslo hovno. A kde to je, Velere, nahoře, dole? No, spíš dole. A už tady dokonce někdo je. Takže to jde. A lítají se dvojky, tyry nebo jedničky? Dvojky. Dobrý, to aspoň nemusím měnit, já nevím, jak se dělá. To je jedno, teďka tam mám taky jedničku, jednu teda no. To je úplně jedno. Já už, Vlastně spíš to je se sranda. Aspoň bude legrace. To bude švandý kopec, já si budu muset otevřít pivo. Takže lidičky, já se na chvilku odmlčím a hned přijdu. Tier 2. Já jsem slepý, asi ty. Však asi hledáš v těch vlastních bitvách. Vlastně, no jako vlastně No, bitvy a pak je tam ten seznam. No, tak prostě musíš najít do Kaspy, no. No, tak to mi jasné. Já už to vidím. Já mám i 3.7. A teď jsem se zase ztratil. Nejde na tom streamu jak udělat, že by se vyplo to video, viděl jenom chat na Jo, já to tak mám, musíš Jak se dělá? asi v chat settings. Asi, a tam je jenom, nebo někde, tam to někde je, v tom kolečku bych řekl. Jo.
Krytče, to asi ne. No. To nevidím. Tmavý režim? Ne, blbost. A já zobrazím samostatně. No. Jsem tu. Už to doplní. Museli jsme tady zapavit. Paráda. A jak se to pak pustí ta hra? Tam vpravo dole Připraven, vypadá vedeš. připraven, no. Až budou všichni jako ready, tak jako to pouští se, jo. Tak OK, tak já jsem připraven taky, jako A celkem. super, nikdo nemá rusáky. Speedback měl rusáky. Měl no. Ale věděl, že je nemám rád, tak si to vyměnil. Tam nevidíme, co mají za týry, tam mají ty typci nějaký ty stříhačky nebo něco. to, max 2. No, to uvidíš, až se to pustí, jo. Můžu to odstartovat teda, asi jo, ne? Asi jo. Ono nás to rozdělí. Asi Ale uvidíme. hry. Nebo nebudem 8 proti nikomu, je nás Proti 8, botu. takže... No proti botu já jsem vypnul boty. Tak Já se omlouvám předem lidem, kteří... to rozdělí, to bude sranda. No za 2 bombardéry, to bude sranda. No. Já hlavně nechci toho Hurricane, který tam střílí jak úplnej trotl. Jo, počkej, ono bude asi zlítat, budem hoši. Cože? To neumím. Neboj. Aha. Já tady nemám ani ty munici. Ježiši Kriste. Já myslím, že nemáme zlítat. Tak letíme, kucí. Jo, zlítáme. Počkej, já jsem se bombarduje se jak vůbec něco. Asi Ty ne, jsi že? vzal bombardér na to, na to, z letiště, tak to ti gratuluju. Asi tak to je dlouhý jak já. Jo, ale to, budeš pak stoupat tak 2 hodiny do výšky do nějaké rozumné. Tak já s tím budu stíhat. Ty kráso, můj první vzlet. Když nepočítám ten tutoriál. Ne, teď včera nebo předevčera se startovali a i přistávali. A jo, vlastně. A za bitvy, to bylo něco. Takže je to 4v4 teďkom. A já jsem proti 2 mobilám. Dostaneš čouje. A prosím tě, Mitchell je Mitchell. Tam se střelíš. Počkat, a kam máme letět ale? To se právě taky nad tím přemýšlím. Ale já letím nějak blbě. Počkat. Ale jo, je to bombardovat. Prý letíte příliš pomalu, ten kecá, ty vole. Počkej, nějaká mapa, ty vole. Vpravo je nějaká oblast, Ty jo, počkej, špatně. Error. Tak se jdeme se na Ačku. No tak nikde nemůžem. Já mám bombardér. Tak jdem. Bombardér je OP. Pojď Jarda, ty vole, jak letí, kurňa. On je 3 km ode mě, ty má Akorát nějaký já jsem turbo chtěl letadlo. zmačku mezerník a zvím bombardér se nějakou vesnici, kde no. Nevadí. Máme letět v dvojky, No, 2 kilometrů. Já počkat, to prozrazuju nepříteli, ty vado. Jo, dobrý. Air Cobra, a kurva. Tu nemám rád. Už jako vidím, vypí. Ale to je dobrý být takhle ve třeba v 35 lidech, ty, a to by se dobrý. Ve 32 tam bylo možná. Ty vole, to bylo dobrý, to mě bavilo. To by mě velice bavilo. Uvidíme, až poprvé potkáš tu kobru, jak se to bude bavit. Až je sundá první typek, no. Tady už se fajtí dokonce, no. Speedball, Spitfire. Oh. To jako Cheater! vzal No, to Cheater! On si udělal rouše, ty vole. To je cípák. to byl jediný z našeho týmu, který vypadal, že ví, co dělá. A dobrý, ten Semtex, ten vypadá, že tu hru poprvé stáhle, ten má zálohy, jo. Ale Kaspi už letí. A Kaspi už je druhý na řadě. A na něho 2. Aby tě doma nechtěli ty hajzle, ty vole. To je krupáč, vole. Zabíráme ten střed, nebo co to je? Ne, bude se vysrte nějaký střed, vole. Tak nějaký Jasně, Ačko, jo. Ten No. typek mě chtěl ramnout. ale houby. No, Ten vzlet jsem jako neměl asi, že? Myslím, To jako zlítáš při každým, jo, znova. No. Oh my god. pomoc. Viděl jsi ho, ty, to byl psycho, ty vole.
Mě zabil. Ty jo, kde je nějaký support? Já mám 2 za zadkem a nikde nikdo. To není dota, ty vole. Tak ne, tak já myslím jako, že by mi někdo mohl pomoct. Já jsem support s bombardérem, kurně. A teď za chvilku spadnu asi. Jo, podívej, on tam má lepku, ten psycho už, ty vole. No jasný, vlastně. Týme, co to děláte? My jsme byli mrtví, ne, ty vado? To ty máš Kitty Hawka. Ty jako padáš? Nemám, no, už mám to. Tak za mnou letěl asi tak 3 letadla. Ty jo, tím. Musíme se počkat na sebe. To nebylo moudrý. No ty krásu, to je dobrý. Hele, už vím Valera. A pojď si pro mě. Ne. Hele, on hoří. Speedmax hoří. A už jde, jo počkej, mě spadlo, u něho upadlo křídlo. No vidíš to. To bylo rychlý teda. Tak je možný, že ti upadlo křídlo jako jen tak, jo. Někdo na mě zaučil a jednu ranou myslel na křídlo, no. FBS 190. Kašlu na to. No podívej, ty vado, Speedmax leží. Nebo ještě neleží. To je dobrý, ty vole. To jsem si ani nevystřelil. Já jsem jí chtěl utíct a ono to nepovedlo. Tak tohle už bude trošku rychlejší. No, P38, no. Já počkejte, ten ne? Ten je dvoutrupák, ne? Ale to jsme Lightning, jo. To se rozpadá docela často. Nehraju, nepadáš, ty vole. Tak to jsem dál. Kde je parašutista? Já chci sundat parašutistu. Všichni takový. Ty sviňák. Arkobra. Co? Vy tam na sebe čekáte, viď, ty vado? Hele, tam má někdo Hellcata, to je ten tank, vole. Lítací. Tak mě sundá. Typhoon. Jo, převzali jsme iniciativu, dobře mi. Dobrá práce, týme. Je špatný, no. Co znamená ta webka před tím jménem, mi někdo vysvětlil to. No, asi nic dobrýho, vole. Jako to si myslím, no, ale... No pojď na mou hru, ty vole. Tak pojď. Já bych se 2, to nic, ale... Ale je. Tak je. Ještě silně střejte. Všichni. A jak si to letí a ještě zabiju tu FS, to dá tak ne. On mě něco trefil, vole. Mogu, já tě zabiju. Já ne. Ne, já týma. jsem Rychle pryč. Zachránil jsem si život. Dobře já. No, ty letadla jsou lepší, vole, než tanky. Já jako beru jedničku. Já jsem blbec, ty vole. Hele, já jsem tě jako, hele, já jsem tě jako nesundal. No ne, já jsem spach na sebevraždu. Já nesundal nikdo. To je uvěřitelný, vole. Já nevím. To je cheater, ty vole. Jo. No zase ty klapky plně. Tak to je úplně brutál. Je nás málo, ty vole, a to se nedá připojit do hry, během hry? Ne. Nevadí. Nevadí.
Stačí málo a vítězství bude naše. To jsme všichni šťastní. A kolik může být lidí v týmu? Další To- bitva reálky. Když tam šlo 32 lidí, ale i když zase bitva 18, tak nevím, no. Co to píšu, ty vole? Zase furt má, já jsem tady sám, no co to je? Špatně. Chcípnu tak strašně rychlým způsobem, téma. Hele. Na náhodné bitvy tam je kolem 4, jako jestli myslíš prostě... No. A pekle. Vítězství je naše. Letíme domů. Základ je mít výškovou převahu, no, to vím, no. Ne vždy se to daří, ale. Dobrá rada, no. To už nás je víc trochu. Mám tam dát boty. Zkus to, no. A jak se to dělá, ty bro? Budeme v tom nastavení, jak jsi to nastavoval. No, já nevím, jak se tam vrátit to. Stroje. Ty buildings, to... A v rozhodčí tady může být. Beru Rusko. A je. A... Zahrnout boty, ano. Tak jo, zkusíme. Já mám jenom čajku. Stačí. Čajka stačí, ale já si myslím, že bohatě. Čekám, až budou ready všichni. Tak jo. Británie, To bude ale 8v8, veď asi. To nevadí. Já jsem nedal ten start, to jsem nezměnil. A to je jedno. Aspoň budeme mít nějaký body za start, tohle. Tak jestli nemáš nic, takže... To je furt 21 lidí, to je paráda. No to že kolik? 4 na 1. Aha, už ti boti jdou. Ivan, Pedro, Igor. Mají jich dost, teda. Má Furyho? Proč já neletím? Já se zase proti vám, to je hrozný. Počkej, jeden z nás už je mrtvý. My se zabijou navzájem. Ne, počkej, Jar to zabil Bota, no. Co mu udělal? Jedině já změnil, tak to je. Sergej, ty vole, Nimrodu. To byl easy kill, ale. No, vy se nedivil. Tak já poletím. Slyšel jsi, že je důležitý mít výškovou převahu. Jo. Více lidí se toho jiného mákne. A ty modely těch letadel jsou fakt pěkný. Yeah. No. Já nemoc pomalé, já musím zpomalit. Dost často se mi stává, že se kochám jenom. To se ti stává i vodí, že? Tja. To se mi stává všude.
Kde jsou ostatní zmioty? A tam je, a ještě jeden chybí. To je mi taková letka, ne, ty vedo. A tam je. Čajka. Myslím, že máte problém, vole. A my jsme taky bacha na nás. Za to ten schojí, to je jako řízek, jo. Fuj. Jarda je proti nám. Ach, Jak tak rychle dostal... Tak navrch to letadlo, jo. a on je předtím, ne? Speedmax jak 9. A kurva, já jdu pryč, vole. Jak devítka? To je dvojka, jak devítka? Právě proto jsem říkal, že se máte bát. Jak devítka je dvojka? Asi jo. A pokud ne, On tak vás osud dá na ránu. Už to já to úplně. ti bude. Aha, ten Fury, teda ten, jak na Jo. to je? Aha. Jo. To je hňup. Kasky On mě mu- sundal, už ho nemám rád, ty vole. On má jakousi růžovou tu smlouvu. To do mě naramuje. OK. A počkej, ho to jako nezabilo. On mnou poletěl a ho to nezabilo. OK. Tak Tak to? jdeme lovit boty, nebo Zřejmě lepší oddíl. No. Jako, tak to jsem nepochopil jako. Zřejmě lepší oddíl, kamaráde. Nevadí, vole, já jsem toho Spitfire stejně nemám rád, vole. Ty už taky umřel? Já jdu po těch botech, vole. Však ty si o ně letěl rovně, to je v pohodě, to nemusíš nic dělat. Bych netrefil tu věž tady, ty vole. Jsi jako umřel? Tohle ne? Brně, mě zabilo proti to viděl. A když se jdu na show letiště, jak se slyšíš uvět. Já. Nikdy v životě tady ty lidi ani netrefili, najednou. Já zabiju tu Lucy, vole. Ne, tak nezabiju. Sergej jí sundal, ty jo, ta řízek, ty vole. To fakt nechápu. A kdo tě naramoval? No ten s tím, ten co to byl tebe. Jarda. No? Jardo, neser, ty vole. A hlavně on to přežil, on mnou by proletěl a normálně to No, přežil. on cheatuje, to je jasný, jo. Igor a Ivan ještě letí, ty jo. A Kirilo. A je Čajka, ty jo, hoši, prohráli jsme. Jak je Čajka tam, tak to je letí. Hej, Ivane, Ivane. Nedívej se na Aha, to už Už? je konec, já jsem Ty se nic nestalo v té bitvě. Aby se Jaký zabili mám vás vás- všechny a najednou konec. To... To bylo hrozný. Nějaký divný, jo. To je fado. No, no. 4 minuty a 55. Bylo rychlý. No. To bylo kvůli Jardovi tím, že vás tam rozsekal, tak Jarda už tady není, vole. Jo, je tu. Ale byl to ten text? Nebo já nevím to. jsem tak ne. Ten měl Čajku, Ten proto měl jsme Čajku. prohráli. Ale to bylo to jasný, nemá Čajku, ale tak jsme proto prohráli. Hlavně když tak změním to startování. Jo. Změnit myslím. Tam jestli to takhle jde, ale. Rotace misí. Tak. Probíhá připojení den. Palivo, munice, nasazení zapnuto, ale tady není kde. Počasí, palivo, munice, Kde je vzlet, ale tam ne. vzlet. Tak jak to, že vzlítáme. Kde je vzlet? Já tam vidím pod nasazení Jako on to vzlet. musí krát zpět, že pak uložit, že jo? A on to ještě neuložil. Ale tak už teďka tam máme ne. Už tam teďko nejde. Takže Tak to dobrý, je pak nějaký asi je to divný. pojem. No tak to bylo už teďka, ale. Já jsem tam nic nezměnil, ale. No právě, tak- takže budeme stejně zlítat. Souboj dám skalnatý podvěří, dokud se nevymlátíme. No, to bude lepší. Ale já tady nemám vybrat servery, jakákoliv země, a já tady nemám ne, jako to. Však uvidíme, když tak budeme zlítat, no to je jedno. Ha! Tak to je tím ne, vlastně ty jsi nakonec nedal s realistickou. Ha, ty vole, to by bylo. Ale nejsi připraven. To bychom k sobě nedoletěli asi, no. Ale jako...
To to není až tak těžký to ovládání, spíš prostě Valere, vchází benzín a po Jo, munici sorry. počkej, já počkám na toho Protona. Už tam je? Jo? Hm. Já už hodím. Já Takže můžeme, jo? To Rusáci. Jedno. Všichni proti všem, nebo tým A- Všichni každý proti každému, no. Jo, to by taky šlo, může to být. A tam to bylo, jako byl tam takový mod. Jo. A to by bylo úplně brutální, ty všichni proti všem. To musí být furt, no. Já nevím, co teďkom bude. Asi týmy proti sobě, nebo já nevím. Jo, jsou týmy. Čekal jsem na hráče. Aha. Já levý, tu. Já taky, ty vado. Co se tu děje? Ale jsme spolu. Jak? Proti těm Rusům. Hezky. Už letím. Kde jste, uděláme tu podru. Nevím, jak se tam říká. Letku. Formaci. To je jedno, něco uděláme. Ty oni jsou jako blízko? Kurňa. Kurva. Tak nic, no, tak asi. Je to nějaký červený před náma. A já nesmím mít... Oni no, dáme příjem. kytlíka, ten je nejblíž. Jo. Všichni na kytlíka a potom Já jdu po čajce, vole. On už je po mně, ale... Ne, nejde, dobrý. Bože, počkej, je to Já nestřelí nemám tohle tam, munici, ještě 8 vteřin. Takže 8 vteřin, tak to je úplně luxus, co Já to je jsem za... Do prdele! Do prdele! Ne! To je zmrt. Může mi zramovat, tyjo. Do hajzlu. Já měl čajku na Já ti mužce. pomohu, To je den, ty vole. Ne, čekaj, mrtvá asi. Ale ty mi Tak a myslíš, teď už můžu jít spát. Teď už si můžu jít hajnout, vole. Čajka je mrtvá. to všechno potí, na to nemá co učit. Ale že ti hráči jsou už tam mrtví. Au! Tady je Ludvas. Ludvas. Už jsem ho zabil. Po něm... Aha, on už je. Jenže ho zabil mě. Vyspoj. Velitel eskadry, vole. Kurva, vole. Mám celé křídlo úplně rozsekané na atomy. Jo, jedna rana. Mhm. Šturmovik. L2? S tím se nepouští hlavně do čelního, jo? On To jsem bude. mrtvý. Ale on taky dobrý. Mé české vlaječky. Jarda je s náma. To je dobře. Ten tam zase hodí růžový ten a je to. Jo. Kdo mě to sundal? Ludva. Hele, zase čajka. No mě vždycky sundá čajka, za to nemůže jsem ani alergický. Kryjte mě někdo, o moc bys chtěl. A ty je, ty Jarda bych tě mohl. Já nevím, kde je ani nevím. Ne, já mu nepomůžu, protože mě minule sundal. Jo, tak A hnusně mě sundal. On jde po něj kytlík, ten je dobrý, ty vole. Já mu pomůžu. To jsou všechno ty čajky, ty naše. Ty oni po něm jdou, no. Jarda umřel, no, to je dobrý. jak aspoň máš za sebou lighting. Au, mami! Teď proti mě, jestli můžeš. Takhle. Můžeme úplně. Puse jaký, on vystřelí jednou a to je se to je... To je Proton, ty vole. Co to po mě střílí, jaký homosexuál? No, proto. Jau? Speedmax, jak ty vole, no. Zase jedna rána, pořádná vole. Jo, však ten Speedmax jako... Ten to umí, no. To vítám. Už ne. To je chuj, ty vole. Sundal ho bombardér. Kdyby začíš hledat traktory, ty vole. Máme Semtex, jdeme na Semtex a když ho nerí... Oh shit, někdo po mě jde. Někoho jsem naštval. To není dobrý. Střel se, snažte. Já ti věřím, ty ho sundáš. Dělej, sundaj ho. Věřím ti, já už je mrtvý.
Bacha Speedmax, vole. Jde po tobě, jde po tobě, jde po Chyba tobě. další, ne, nechte Jde mě. po tobě. Já jsem tam taky, počkej. No jistě, námořníky. Člověče, snaž se, ještě ho trefíš, já ti věřím. Ježišmarja, ty hoříš, vole, střílíš. Jo, ještě bomby hodím radši. Jau. Bomby, málem mi spadly na hlavu. Tak stejně bej. To toč. To je vlastně to. Co to je za hovado? No to je ten... Kutlík, ne? Nebo počkej, Speedmax, ne? To mě ho vyndej, ty vole. Co to je za magory, ty vole? To je plamenomet, ty vodo. Plamenové na letadle, tyjo, to je novinka. No a ty mě někdo trefil, vole, zase. Já letím domů, ty vole. Dej si na farmu nějakou. Farmu, Jsi zase urval. když to než nikdy. Hellcatem, ty vole, tankem mě sundal. Luga mě sundal tankem, vole. Pedečkem, to je v prdeli. To je den, ty vole. Kurna, na mě jich zase nějak moc. Ty krása, už mám 3 letada KO. Proč jdou všichni po mně? Ty zase umřu, protože na mě jde LA5. Ty vole, že já jsem zapínal tohle. Dáme normální ty bitvy, vole. Náhodný. Tam aspoň nejdušení po mně. A oni budou muset doufat, že... Hele, LA5, ty No. vole, co to kurva je? Ty vole, to by neříkej, že to je ten bojka. Jsi se uknul na výzkum, hele. Jo, ta L5 bych řekl, že je. Kdo po mě zase jde nějaký magor? A kde jsou ty To boky bylo... vlastně? To Tam je... chtějí tady všude kolem. Jo, Němec zase nějaký, ty vole. Já jdu po Rusákovi, tomu to nic neudělá. A mě to laguje jak prase, hoši. Ale Moc. Tyjo, tady jsou kolem mě 3 vlastní a ani jeden mi nepomůže. mě to laguje. Tak nikdo nepomohl. FPS 66, to je jasný, jo. Jo, já jsem se rozsekal, ty. Zas po mně Jo, do já jsem někdo. ničím jako... No, Kytlík, vole, zase jednou ranou, ty vole. už mi zbývá jenom 2 letadla, ale že to je v pohodě. Hele, ale mě to... Jaký má... Ping mám 45, ty vole, a Dobrý, to se to laguje? Kytlík už padá, dobrý. Už jsem uták, vole. Ty po Korzárovi. Oh shit, vedle. To ty kráso. Ten proton je dobrý, ty vole. Tyjo, ty botily tady strašně vysoko. A jenom tam Chci stojí, si tam no. spravit jako chuť, jo, na ní. Ne, tak tam je to, ty nějaký jsi říkal vyvážit všechny, ne, tyjo. Tak to ukončíme, když tak to je, no. Tady je o to, kolik ty boty mají letadel, viď, taky. No, právě. A myslím, že jenom jedno wave všichni dají málo, ne, nebo ne? Aha, tak ne. Tak vidím X. Jo, no. Oni jsou už mrtví všichni. A to tak. To je dobrý tým, ty vole. Jo. Protože jsem se ani neprd, ty vole, tady. Bylo ještě jedno letadlo. Nás bylo jednoho Tady tohle víc, ještě- nás bylo o jednoho víc, no. Což se nevadí, ty vole. To je jako, že díky tomu máme v podstatě o třeba 3-4 letadla víc. Pádová rychlost. To je dobrý. Ježišmarja, já chci jen vyzkoušet něco, pak odejdu zbyt, ty vole. Musím zvýšit jako na botech ještě. Úplně, Tak to úplně luxusní, letěl pomaličku, tam přijdeš, protože mrtvý. Já mám teď takový ten blbý kulomet, ne? Když mogla už si je tam s bombardérem, tak se tam dávala. To je někdo ne? Bot? Jo, Šibli? On mi ulítá jako. S jedničkou, s dvojplošníkem mi ulítává. Já mám kulhající harikena, vole. Se aj zpomalím, ale jednou hranou ho vyndám, snad. Zajímalo, kolik právě to vydrží zásah těma 40 mm těma. měl být. Jedna. Já ho netrefím, ty vás jsem střelil. Jo, Asi si teď. jistý, že máš ty 40 mm.
Nechte mi jo, tak to já, sakra. Ty krávo, ten můj... O, já musím nabíjet, vole. Jež seru na ně. Opustit letadlo. Parašutista. Návrat do hangáru. Jo, ok. Seru na to. Návrat. Ty vole, já jsem křivej. Hoši. Jo, oni jsou ještě všichni tam. Tak já jsem sleduju stream. Ty, já jsem mířil přímo na něj, ty vole, a prostě jsem ho netrefil. No, já jsem prostě trotl. Já jsem prostě trotl. Tady to není dobrý, ale. Tohle není dobrá mise teda. Tak tam bude všichni takový, takže Dáme tanky proti sobě? Můžeme zkusit. Tanky. Ale tam bude, jako... nevím, jak to bude s těma týrama, no, jako. To asi... Počkej. Já nic moc nemám. Počkej. No. To je jedno, malý týry dáme. Mám dvojky, dvě a jedničky. Já jsem dělal americký, možná nějaký německý tank. O to musíme jít zpátky. Ne, nemusíš. Já si dívám, kde se to Ty vymění. Tak. jedničky snad máš, ne? Jo, to má, ale ne, já si, jako Ne, to... tak Speedmax. Jo, tak já si spíš dívám, kde se měním, kde tady v tom lobby si vyměním trojky, nevím, ty trojky asi nikdo nemá, Já ne? mám jen nabídal dvojky nebo jedničky. Co jsem viděl Kaspio, tak ten měl snad jenom jedničky, co mi tak přišlo. No, já jsem nic neexpil, vole. Počkej, stroje. A měním a dám tam jedničky, no. To není problém. Já jenom to opustil, nebo to jsem mě Ne, já jsem měním v tom, tady máš dole, Jo. přepínáš se. jasně. Jako, Takže úroveň 1 úroveň. No, tak měním na toto. max dvojky, jako. Já vás Měním, rozstřílím, jo. jako s tím, jako mě to nedělá problém. Jo. Ok. Počkej, ale to bych chtěl změnit tu misi, ne teda. Jako lítat s tankama, Určitě, no. no. Jestli to tak vůbec funguje. Proti letadlu viděl asi dávat nebudu. Karpaty dáme. Proti jedničkám by se dalo. Nebo východní Evropu. Karpaty, dáme Karpaty, nějaká prd. Mám dát boty. Bot, No, bot on Abych je tanks. tam nedával. Zas Jenom to- budu jenom někde stát. ok. Takže ne. Zahrnout boty, ne. Mod leteckých bitev, ne. Dvojky asi můžeš. A běda, jestli tam bude mít někdo Tigra nebo něco takového. No, aspoň se podíváme. A jo, ty tanky bychom mohli zkusit na reál, ale... Realistik. Tom bude Co tam to, že dělá? jo, no tam nebudou to, hlavně se nebudou značky nad tankama, musí se pořádně dívat prostě. No, tak tady. Já změním misi. Pořádně dívat. Ani nepoznáš svýho od jejich, aby je to svých. Co jsem to tam dělal? Dáme Kursk, hele. Kursk dáme. Start. Zjednodušené bitvy dáme. Kursk to bude něco pouštět. Jardo 354, ty nesmíš 105. Já můžu, ty ne. Časový limit 10 minut? Jo. Dáme 15. Ty jo, ve vodku. Radši. Radši 15, ještě jako najdu, ty vole, tak. No, můžeš zabít mě na bázi. Tak, Mokvaj, ready? Jo, ten typ, jak co chtěl, ať počkáme, už je tady, jo? No, nevím. No, tak jsou tady všichni, co předtím byli, tak jako někdo nový. Já nevím, to mě někdo psal, moment, jo, to, aha, to byl asi Kaspi, tak v pohodě. Ten týpek je tady. Jo, tak to pak jo. jsem si říkal, že by Kaspi nepsal do chatu, ale pak to... 3 podzemní Já oblasti. píšu. Ve 4 budeme obsazovat 3 podzemní oblasti. Ne, takže jak pojedeme všichni pospolu, někde se Tak potkáme. No. uvidíme, kdo bude s kým v týmu, ty ještě. Je M3 Stewart. Jo, já jsem rád. Tanku mi to radí, že můžu zničit letadlem někoho. Dobrý. Já nevím, jakou munici mám vozit na tom tanku.
Já mám zálohy ještě, ty vole. To si zahraješ, ty jo. Tak Můžu po spojeme. sobě střílej ty magoři. Ty byla proti Kaspimu a i Velerovi. OK. Co jako já budu dělat, ty vole? No, pouštní No tam. nic, jako na kopu vám zadek všem. Ještě to tak, co to je za značky. Ty krávo, to je stroj. Protipancerová střela. Což se vlastně... Bčkem, aha, já Co jsem to nevěděl. je? Jak jsem je. Hrubojna, aha. Airstrike. Co je, to můžu někoho táhnout? Jo. A tady jsou lidi u nějakého děla. No počkej, kde je Kaspy? Vedle tebe. No tak dělej, pojď jedem. Šup. Jo, můžeš, Žardo, klidně házej pumy, klidně házej pumy. Koho? Pumy, nevím jak, ale házej pumy. Ale to je u vás tam, ne? Ty jsi tam Takže zakládá právě. ten... Počkej, my tam máme v týmu letadlo? No to f? Cože? Jede se letadlo, no. Tak to nesmíš házet pumy, ty nesmíš ani letadlo. On má Tady jako to letadlo? letadlo. Pochopil, kámo. Hej, on už po mě střílí. Kdo? No on, ten blb. S tím letadlem? Padněte ho někdo nebo něco takového. Počkej, on má fakt letadla. Jo, ty Jo, tak má, teďka na to tak mám se teďka na to mám předležděl. Ty vole, jď ode mě dál, ty vole, jdi pryč. Do tebe do letadla. Jo, po mě nebo po tobě, ne? Vypadni. Jdi ode mě pryč, jeď pryč. Já tě tady nechci, vole. No počkej, musíme spolupracovat. KV1, on má KV1. Počkej, já si vyje KV1. Pozor, jedu. Kde je? Je tam. Ty, počkej, jak to, že vidíme, já myslím, že ty realistické bitvy by neměly být to, ne? No tak nepřijď to, asi nevidíš. Jo, nevidíme nepřidělané spotili na mapě ani To je nikde. něco letělo teďko okolo. No to byl asi on. Je to flokuje. Jak jediný použitelný tanky, Locus úplně nejlepší tank, ty byla, jsem tady kmeleš. Locus? To je jak Lotus, ty vole, to je jak to... Vidím tank. To jsem já, ne? Ne. Počkej, já ho sundám. Tak kde ho vidíš, kurňa. Jsi teda hodně dobrý. Asi 100 metrů před něj. Já to můžu střílet tak Artinu, hele. Jsem nepojel, kam to střílíš. Tamhle na louce. Ty vole, to je prdel. Ale víš vůbec nic. Nebudeš tomu věřit, netrefil jsem se, ale. To je teda skvadra zase. Nepřítel No, obsazuje to je tak, zónu když A. hrajeme něco, co jsme nehrali, kdo ví jak dlouho. Ty vole, já to hrál párkrát jenom, ty vole, opravdu jenom párkrát. Jsem to hrál ještě před 1000 update. Tady už někdo umřel, nebo ne? Já i kulomety, ty vole. Jsem ranař, ty vole. Ale má nějaký tank. Vypadá na Rusáka. Nepřátelské síly obsadili zónu. Jo, už mě to obsazuje. Někdo to bere vážně. Tak nevím, ale označuje, co to teda. Jako jo, no, ale jenom A nevím, jestli asi... už není mrtvej ten tank, ty vole. To si spotneš, no, tam. A kouří se mu z věže. A pro jistě tomu dám ještě jednu. Hele, já tě vidím, ty vado. Speedmax, vole. Aha, Tak to je jako realistický bitvy fajn, ale... možná bych mohl nasadit asi Ale Semtex tam. víc. Já jsem se trefil! Do mě? Ty šmejde jenom. Tak ti nauhluju, hele. OK. Tady se to třeba naučíš. Nepřítel převzal iniciativu. Já tě nevidím. To je správný. Ty seš, ty vole. A vůbec někam vstřelím. To je hrozný. Au, ding. Ding. On je za jakým stromem ten šašek? Trefil jsem tě? Jo, no, to bylo těsný. Teď? Já asi tak 30 metrů, no. Mě to nejezdí, vole.
To jsi asi říkat neměl, viď? Tak já jsem to říkal Kaspimu na schvál, že jsem blízko, aby tam střílel znovu. Vedle. Já vůbec nevím, jak mám nadsazovat, aby někoho trefil. Doleva nebo doprava Já musím mám jet střelet blíž. Kaspy, přiznaj se. To bylo těsný. Vedle, já to, jau! A víš. Ty chuj. Ty vole, ti vidím jenom podle střel, ty vole. Ty krása. Počkej, jak se můžu opravit do hajzlu? Neopravuj se. Kritikál. Kde ty vole? Proč mi to děláš, vole? Proč jdeš po mně? Protože se že jedinej koho vidím. Asi tak. A on mě nějaký vidí. Nevidím. Konečně už tě vidím taky. Jo, úplně v ryti pás, vole. Ty bláho, ty už nemůžeš jezdit, ne, si myslím. Můžu, ale blbě. Tak? Ty to bylo úplně to zadní kolečko. Kasper, víš, jak to jede Semtex? Kdo? Semtex. No to je možný, já se nemůžu hejbat, vole. Zahájit opravu tanku, vole. Kde ten mobil, nevidím. A oni mi říkali, že mám napitel tank. Jestli něco rychle neuděláme, nepřítel zvítězí. Asistence. Ale furt žiju, hele. A tam je mobil, já- ne? Už je mrtvý. Mohl umřel? Tak Máš za to, že šel po mně. jo, protože můj tým nevím, kde zase je klasicky, ty jo. Já taky nevím vůbec, kdo je. Je spíš mrtvý. Ne, Au! to... Můj... Proč už jí po mně, ty vole? Tank bude opravit za 3 minuty a to budu se tak slepice na vejcích, ty vole. Tajko nevidím. Království za normální tank. Dobrý, v pohodě. My prohráváme? To je nepříjemný, ale. Mokoj, kdyby si chtěl vystřelit, přijď. Ale tam má něco. Tady nevidím ty za horizontem, jo. Co to je, tyhle střední tank, ty vole. Jak daleko ode mě asi? Dobrý, mistr, je někdo vlastní? Už je tady je vás nějak moc. Kolem mě asi 1000 lidí. Jarda mě sundal. Mě se snaží sundat hodně lidí. On mi vyřadil posádku, ty vole. A pěkně, ty mě trefil, ty vole. Jo, on má taky, ty krávo. Já s těma zálohama tady jezdím, ne? No ty krásu, to je masakr. Nepřítel vítězí. Musíme provést Pánu, jste nasrali, ne? Co tam je? My zablokovali věž. Tak jsem dead. Už víte ten MG na spot? MG jako kulomet, nebo co? No? Ale kapitán to přežil. To je důležité. Aha, tak musím tak asi dvakrát tak dát. Rád. Tak asi vykerajou nártinu, kámo. A jsem se rozděl konečně. Teď si chtěl vystřelit aspoň do jednoho, ty vole. Aha, my prohráváme jak hodně. No, extrémně, bych dokonce řekl. To zastavil. Tak nás je méně, tak to je. nepřátelské síly obsadili zónu. Ale oni ještě obsadí, No, oni to to se budou podívej, moc ale. vážně, zabírají body a takový. Jako miskou mapu by to chtělo příště. A je tam nějaká? Určitě budou.
Nehýbej se po to, ne. Nehýbej se, ne. Brzni ty Se krámere. zastřeluju. Utrpěli jsme porážku. A konec. No ještě to bylo... Asi jako No, tak. teď když jsem vystřelil poprvé do tanku, ty vole, jsem se trefil, vole, tak mi skončí bitva. Idioti. Já jsem se snažil fajn na blízko a nenechal mě k sobě přijít. Máme jenom mapu. Která by mohla být to? Berlín? To by relativně mohla být, viď? Ta Jestli mohlo, no. tanková bitva. Jestli Teda to bude městská. v nějakých parků, tak... Sněžná. I'm ready. To je město. Třeba ten Berlín byl zasněžený. Polsko mám dát. Dej jiný. A tak jaký jiný? On potřebuje to, aby tam měl metr, aby věděl, jak střílet. Jo, jo. To musíš vystřelit 20 střel, aby se konečně trefil. A ještě když se hýbe, No co, jako, tak jsem netrefil ani jednou, dobré. tak proto to chceme mít městskou, kde budeme blíž, že jo? No však právě, protože oni jsou srabě nenechají mě k sobě přijít. Abych nechal realisticky, ale abych mapu nějakou, jako Berlín by podle mě bude v pohodě. Tak, dobrý, to bude fajn takhle. Berlín. Dominace. A nepoužívejte ty letadla. Vůbec. Jo, nepoužij ty letadla. Ty, že jsem neumím letadlama lítat. Bukvaj? No? Jo, sorry. Jsem Tex. Dobrý, už. Ale Berlín. Stejně musíš minutu počkat. Než oni to uslyší. Ono tady není takový delay. Ne? Myslím, že ne. Tak ne. Tak nějakých 20 vteřin nebo 15. A je to půl minuta? No, jaký heslo, hovno. Díky. Dobré. Já teda vím. Už ani nevím, či se střelí tím kulometem, ty jo. Erkem? Erkem. Erkem? Tak to musím zkoušet, možná nějaký mám. Kurňa, tohle je sice hezký Berlín, ale ona je taky docela rozsáhlá. Tak, bohužel, no. Já jsem měl dát simulátory, ale. To mám tak lokasku, teďka. Už to udělal. Já jsem, no, snad. Jak Mám jsi takové měl- prkňa. Jau! Ty vole, já jsem to napasoval do budovy, ty vole. Hej! Který dement by střelil zezadu do věže, jako. Fakt super. Dement by něco poškodil, vymaklý foton, že? Prostě fakt typek jak blázen, gratuluju tím. Já moc tak jednu tak ze strany smahnu zezadu, ne? Já jsem dostal 6 Andrew, to je ty. Prostě přemýšlí, nepřemýšlí, prostě to je paráda to jako. To je dobrá mapa tady, to se mi líbí. Jak tam seděl ti lidi v tom, tak Reichstag. ty máš čtvrt a ty běž fotit. Já jsem to, no. Scout, vole, jak prase. Jo. To vylezu a dostanu jí. Když tam už někdo je vidět, tak 3, tak není. To je kokot. Ty vole, jednou ranou, ne? Mrzka, nazdar. Stává se, no. Ten mě dobře trefil. Ty vole. Ten mě dobře vyndal. No jo. Nechci vidět pořádný tank, jsem nasratý, že jsem mi dostal hned. Aho, a mě zabil taky. Kasty úplně stejně. Na jednu ranu. On se bude koukat, on má vysoký tier play. A kde má ten pěkný tank teda? Že bychom měl Kasty měli s ním něco udělat. Oba do nás vyndal na ranu, to je podezřeli. No, jak se to nebe tím, že mám papírový tanky, jo. Mezerníkem střílí kulomet. A jo? Kolik je hodin? To má asi neomezenou munici, že? Dáme poslední bitvu a kašlem na to. Má tam určitě má munici, nemezenou. A fakt jsem byl před. Tak já mám poslední určitě.
Koně, jeď. Je 3-4 pomalá. Tam jedu vlastně, ty vole. Já jedu asi špatně. A jim jedeme za tebou nějací dva, takže... Nepřátelské síly obsadili zónu. My si myslíme, že víš kam jedeš, tak No jasně, no, já určitě. proto jedem za tebou. To je 34 tady mají. Aha, tak díka Sherman zabil něco. Já bych se měl trošku začít taky věnovat těm tankům. Ale tady je dělo, můžu vylíst a zkusit to dělo někoho proti tankový. To možná dá víc než já. Ježíš Jarda, pryč! Pryč! Jarda. Haha, vedle, do prdel, už mě zase trefujou. Ty vole, mě zrušil veškerý vnitřnosti, vole, tanku. To je psycho, ty vole. Že si mě vždycky všimnul, ty vole. To jo, no. Vzali iniciativu. Oni to hrajou, já vůbec nevím. Co to je? Co jste to říkali o těch... Se za mnou jede mouse. Cože? Kytlík si na mouse. Ale asi nebude bojovat. To tady tak rozžije. Ježíš, tělostřelecká palba, really? Mám velká kráva. Really? Si žádnou nemám. Nebo se... Tady jdeme prostě... Jenom tak, a oni tady používají tohle. Pomoc! Konečně někoho může střílet. Bacha, na Jardu jede mouse. Ježíš, počítaj v tom... Tady hrajeme na Steamu a oni používají retardi ty artiny jak dementi prostě. Jo, vůbec nefunguje nic, vole. Mě zde premává, ty vole. 40 vteřin budu opravovat tank. Nemůžu se hejbat. Můžu koukat na mouse, vole. Ty pič! Vyndal někoho aspoň. No nebojuje, ne, asi. Nechává do sebe střed kulometu. Dvanáct vteřin a kopu vám zadek. To je prostě, vy si nikdo nevšímá, oni se mě bojí, vole. Jestli něco rychle neudělá, Proto, au! zvítězí. To má KV1, to bude bolet. S tím autem tady. Pozor! To prdele, ty vole, já to neumím. Já mám rozbitou věž, mám pojmy rozbitou věž, to je dobrý. Opravdu někdy nebo ne? On mě trefil do palivové nádrže, Shermanem, ty vole. To je psycho, ty vole, oni vědí kam střílet, to je možný. Brně, já nevím, jestli se opravuje někdy. Ani kytlík mi nepomůže, ty vole. Já tam seru, vole. Říkal se nějakým tlačítkem opravuje, jak se dělá? To se nám pak ukáže, ale když ten tak máš ve stoku, tak to asi ani není, tyjo. Já nevím, co No mám ve stoku, tady to nemusím mít dlouho. Tak už nebo Eriko. To kudy tudy bavorovat, ty vole. Super, nemůžu střílet. Hele. Ty vole. Ale já si vyexpím tanky asi, ty vole. Jsem nechtěl, já nemůžu opravit tak. Zapte mě někdo, Mauzy, kde je Řekni tomu, ne, řekni tomu Mauzovi, ať tě opraví, on ať ti přijede a pomůže ti. A jak? Ať se postaví před tebe. Ne, tak tam to, oni můžou pomáhat do ostatních s opravama. Jo? Mauzy zabij mě nebo mě oprav. Bude jako, ne? A tak Mauzy zabil No. našeho. No tak jo. Já jsem myslel, že ti pomáhá, no. Ne, on zabil to, jsem Texa. Já jsem neudělal vůbec nic, já jsem vykouk a umřel jsem vždycky, jo. Takže super, no. Ach jo. Takže ty 15 lidí vydrželo 2 hodin, no tak to je rachot, ty vole. To je docela slušný. Takže super. Takže jo, ukončíme to dneska. Jo, ty Mario.
Takže ale díky moc všem, kdo se zde vydrželi a uvidíme se u dalších videích. Zdarec lidi. Čus, čus.